slunečné počasí přilákalo v sobotu 21. září na Litoměřické Vinobraní tisíce návštěvníků. Letošní slavnost sklizně Vinere vyměla i benefiční charakter, na Vinobraní totiž probíhala sbírka na pomoc obětem povodní. Víno přivezli i vinaři z povodní postižené Moravy. Těch prodejců je opravdu mnoho, je jich daleko víc, než jich bylo v loňském roce a myslím si, že se pohybujeme někde kolem 200 až 300 pozic. Vinaře jsou zaplať pánbu z celé republiky, přijeli i ty moravští, za Češím hrozně moc děkujeme. A vinařů tady máme 44 a paradoxně jsme si mysleli, že téměř nikdo nebude nabízet burčák vzhledem k jarním mrazům, ale téměř každý vinař tu nabízí burčák. Vzhledem k tomu, co se v republice děje, jsme se rozhodli, že nebudeme soutěžit s tématem alkoholu, ale naopak, místo toho vyhlásíme s Českou charitou vlastně sbírku, která podpoří poškozené povodněmi. A celý den vybíráme do kasiček určených pro Českou charitu a nebo je možnost zaplatit prostřednictvím QR kódu. Starosta Litoměřic Radek Levy za město přispěl částkou 1 milion korun. Částkou přesahující 30 tisíc korun přispěli ve sbírce i návštěvníci Vinobraní. Na transparentním účtu charity Česká republika pro oběti povodní, který vidíte na obrazovce, můžete přispívat i nadále. Litoměřické Vinobraní nabídlo bohatý kulturní program na 8 scénách pro všechny věkové kategorie. Historická scéna nabídla vystoupení šermířů, kejklířů či audienci císaře a krále Karla IV., který svůj lid postupně pozdravil na všech scénách. K vidění bylo také divadlo i tanec a hlavní roli samozřejmě hrála muzika. Na hlavní pódiu se představili No Name, Tereza Mašková či kapela Botox a Marta Jandová. Už jsem byla v Litoměřicích, vlastně mám pocit, že to bylo i v rámci snad prvního živého vysílání Superstar. Mám pocit, že to bylo semifinále a plus ještě tady jsem jezdila za rodinou, takže to trošičku tady poznám a dneska se hrozně moc těším. A těším se, jaký dobroty ochutnám, protože je tady toho strašně moc a moc vypadá to dobře. To, co jsem viděla takhle za tmy, je, že tady je strašně krásný. Moje kamarádka tady bydlí. A Vinobraní je vždycky dobrá věc. Viděla jsem, že tam je strašně moc lidí, že mají skvělou dobrou náladu, že jsou rozhecovaní i já. Už mi tady hned něco nalili do ruky, což taky chutná hodně dobře. Nová scéna u kina Máj nabídla úspěšný koncert skupiny Holky. Alternativní hudba se hrála na tržnici Felixe Holzmana a v klubu Baronka. Děti se bavily na divadelním nádvoří a o zábavu nebyla nouze ani na Kostelním a Dominikánském náměstí, Hradním nádvoří nebo v rokovém vinařském koutku Valchyria. Litoměřické Vinobraní se povedlo a navíc přispělo dobré věci. Diecézní charita Litoměřice neváhá pomoct všude tam, kde je to potřeba, tedy i na povodněmi zasažené severní Moravě. Domluvili jsme se, protože na národní úrovni samozřejmě spolu komunikují jednotlivé diecéze a přímo z Krnova teda přišel požadavek na nějaké vysoušiče, tak teď jsme naložili za mnou dodávku 30 vysoušičů a veze se to přímo do Krnova k paní ředitelce Dudové. Vysoušiče v Krnově zůstanou pravděpodobně několik měsíců. Objekty se totiž mohou začít vysoušet až po úklidu. Diecézní charita Litoměřice je ale připravena zasaženým oblastem pomáhat dál a s kolegy na severní Moravě je v úzkém kontaktu. Finanční pomoc jde přes charitu ČR, to znamená je celorepubliková sbírka, takže finance jdou tímto směrem. A co se týče potravin, tak samozřejmě každá diecéze sbírá něco jiného, třeba tady konkrétně to jde přes potravinovou banku v Litoměřicích. Diecéze po celé republice využívají všechny dostupné moderní technologie, včetně pravidelných online setkání a přenosů. Potřeby zasažených oblastí jsou díky tomu pravidelně monitorovány. My jsme vlastně urazili ohromný kus cesty. Já si pamatuju vlastně povodně v roce 2002, které byly taženy jako entuziasmem, jako nadšením, ale zároveň byly spojený s ohromným množstvím chaosu. Všichni jsme se to vlastně učili za pochodu. Od té doby tak nás postihlo několik dalších mimořádných událostí, z těch větších to byly povodně v roce 2013 a podobně jako celá Česká republika, tak i my se učíme vlastně připravovat si nějaké kapacity. Fungujeme tak, že máme nastavenou strukturu od těch místních charit, které působí ve městech, v obcích,
běžně se věnují svým sociálním službám, projektům, ale zároveň tam mají připraveného člověka, který v případě potřeby je aktivován a vlastně umí v situaci, mimořádné situaci fungovat. Pokud chcete lidem v oblastech zasažených povodněmi pomoci, přijďte v pátek 27. září na benefiční koncert, který se koná od 19 hodin v litoměřickém kostele Všech svatých. Vstupné je dobrovolné a poputuje na transparentní sbírkový účet Charity České republiky. Pro dobrou věc zaspívá například sbor Páni kluci a sopranistka Jana Červinková. Do galerie v Úštěku přijela na besedu další herecká legenda Ondřej Vetchý. Rodák z Jihlavy a herec první velikosti, který začínal v ústeckém činoherním studiu, sebou přivezl krom povídání také hezké počasí a tak se pořad z cyklu Křeslo pro hosta vůbec poprvé celý odehrával venku. A to přímo pod širým nebem v zadním traktu Úštěcké galerie. Díky tomu si besedu mohlo užít ještě více návštěvníků než obvykle. Spokojení hlavně, aby byli návštěvníci, a doufám, že byli. Ondra přečil moje očekávání, věděl jsem, že přemýšlivý vlastenec, že výborný herec, že má výbornou paměť. Má toho hodně, takže to nebylo úplně jednoduché. Musel jsem říct, že termín má volno, musel přijet z natáčení mimochodem. A ráno stává 17:30 na natáčení, takže já jsem šťastný, že Douška přijela. To bylo fajn a doufám, že to všem líbilo. Beseda, která trvala přes 2 hodiny, byla plná emocí a dotazy z publika nebraly konce. Tak beseda, bych to trošku neskrátil, by trvala asi do teďka, protože Ondra je nezastavitelný trošičku a za začátku vždycky se stydí, jak se nehlásí, pak už se hlásili se pořád a bylo to prostě úžasný, vzpomínal na činoherní klub a má toho taky už hodně za sebou, když na to nevypadá. A na ty slavní jména, prostě lidi se ptali i na to, co má rád za jídlo samozřejmě. A je hodně pak i spojené s Úštěkem, který natáčel v Koluju a podobně. Tak těch dotazů opravdu bylo další besela z toho. Na filmovém plátně se Ondřej Vetchý objevil poprvé v roce 1981 v epizodní roli v dětském filmu Neříkej mi majore. Zajímavostí je, že na začátku své kariéry hrál většinou mravně narušené jedince na okraji společnosti. Třeba v roce 1983 to byl pacient z výchovného ústavu v dramatu Zámek Nekonečno. Na svou první hlavní roli si Ondřej Vetchý musel počkat až do roku 1988. Režisér Miloš Zábranský ho tehdy obsadil do svého prvního filmu s názvem Dům pro dva. Bezesporu nejvýznamnější byla ovšem pro Ondřeje Vetchého spolupráce se Zdeňkem a Janem Svěrákovými, kteří ho obsadili nejen do filmu Obecná škola, ale především mu svěřili roli hrobníka Brože ve filmu Kolia a Ondřej Vetchý se tak proslavil po celém světě. A přestože není vyloučeno, že do Úštěka přijede někdy znovu, galerista Libor Uhlík na to nespoléhá a pro Úštěckou galerii připravuje další divácky zajímavý program. Do budoucna teď tady budeme mít Aleša Hámu, ten tu bude v říjnu, 25. tuším, taky to byl takový termín, že prostě měl volno. Potom tady máme vernisáž ještě předtím, 12. října, tady bude Martin Bouda, byl za jeho výstavu svému tatínkovi, Jiřímu Boudovi, což je syn Cyrila Boudy. A ten by se dožil 90, ještě jsme začali ve Staré galerii, ještě plné síle, dneska už Boudu nežije, ale Martin, prostě jeho syn a krbický malíř, tak je samozřejmě to jako rodina prostě Boudu, tak zahájí výstavu jeho obrazů a pak tam máme další výstavy připravené, ale to je ještě před námi. Jak prodat nevěstu? O tom pojednává nejklasičtější komická opera o 3 dějstvích Bedřicha Smetany Prodaná nevěsta. Prodanou nevěstu uvedlo Severočeské divadlo v obnovené premiéře ve středu 12. září. Rok české hudby a právě to výročí Smetany je tak významné, že jsme se rozhodli opravdu se vrátit k Prodané nevěstě. Je to nakonec národní opera a s vděčností vlastně přijímáme tuto hudbu, která je skutko nám blízká. Samozřejmě z druhé strany jsme měli výročí, nebo máme výročí 110 let vzniku divadla, takže jsou to taková 2 pojítka, která nás k tomuto večeru nějakým způsobem zavázala. Já jsem si to dnes užil, opravdu. Krásně si zpívala, krásně hrál orchestr, výborný sbor. Mně se to představení velmi líbilo, byl jsem až překvapený. Prodaná nevěsta se na jeviště Severočeského divadla vrátila v původní finální verzi z roku 1870. Thank you.
tradiční pojetí a já si myslím, že já mám ráda tradiční pojetí a myslím, že prodaná nevěsta si zaslouží tradiční krásné pojetí. Tak jsem velmi šťastná, mnohokrát děkuji za pozvání a za tuto příležitost a já si myslím, že to je role pro mě. Jsem strašně rád, že mě pan ředitel oslovil na tuto roli, protože mě provází celým životem a dělá mi opravdu velice rád. I když jsem mezi tím dělal i Vaška, dělal jsem i principála, takže umím už vlastně všechny role, co se týká tenorového repertoáru v prodané nevěstě, tak ten jeník pro mě zůstává pořád jako srdcová záležitost, protože to byla opravdu moje první velká role, kterou jsem na divadle jako mohl udělat. Více o programu i divadle najdete na www.operabalet.cz. Pro regionální televizi Ústecko Renáta Filipi. Kinoštětí má nový projektor, jeho výměna již byla nutná a tak kino během tohoto procesu chvíli nehrálo. Diváci se ale nyní mohou díky modernizaci užívat lepší filmové zážitky. Zakoupení nového kinoprojektoru darem spolufinancovala společnost Mondyštětí. Kino bylo digitalizované v roce 2012, jo. A nám ten integrátor, který prováděl digitalizaci, jako ostatním kinům říkal, že životnost promítacího stroje je tak maximálně 10 let, což už jsme překročili letos, už ho máme 12 let a i díky tomu, že už na toho nejsou žádný náhradní díly, tak většina kin, která byla jako i s náma v tom roce digitalizována, tak už přistoupila takzvané redigitalizaci, což je výměna projektorů za nový a v této době již laserový projektor, což je velká výhoda, že se tam do toho nedávají xenonové výbojky, takže to uspoří i nákup xenonových výbojek. Cena té výbojky byla třeba 30 tisíc a musela se každý rok dávat nová, což laser je vlastně věčný, že? Takže to je zdroj světla po celou životnost toho nového přístroje. Dále má laser jako velmi malou spotřebu elektrické energie, takže ušetří elektrickou energii, náklady na tu výbojku. A pro diváky asi nejhlavnější výhoda je to, že se zvětšila kvalita obrazu, když bude nabídneme jako představení ve 4K. Lepší projektor vyžaduje také lepší plátno, proto dojde již brzy na jeho výměnu. Změnu zaznamená rovněž systém 3D projekce. 3Dčko jsme chtěli zachovat, protože takové filmy, jako je Avatar a další, jak prostě 3D potřebují, jo, diváci to vyhledávají. Tady jako je velká změna pro diváky v tom, že doposavat jsme brýle půjčovali a byly vráceny, pak myty znova. Jo, a nyní jako v tomhletom novém systému už budeme mít jednorázové brýle, které budeme divákům nabízet za 20 korun. Jo, při každém představení si je můžou zakoupit, ale brýle si můžou schovat doma a pak na jakoukoliv další 3D projekci je můžou použít znova. Závody plné bahna, koní pod kapotou a adrenalinu. To jsou triálové závody na Babinách v sobotu 28. a v neděli 29. září. Víkend pro celou rodinu s bohatým doprovodným programem pro děti. Dětská show plná soutěží a tance, zážitkové jízdy a skákací hrad zdarma. Vojenská technika a minitanky. Víkend plný zábavy, který nezrujnuje rodinný rozpočet. Už poslední zářijový víkend na Babinách u Čeřeniště. Tak neváhej a doraz s celou rodinou.